Přemýšlejte spolu s námi nad tím, jak ušetřit čas a získat kvalitní a efektivní výsledek. Představujeme vám novou databázi judikatury Evropského soudu pro lidská práva. Pojďme si nyní ukázat, jak databáze funguje v praxi. Databáze obsahuje především veškerou judikaturu Štrasburského soudu proti České republice a nejvýznamnější aktuální rozsudky tohoto soudu vydané v řízeních proti ostatním státům. To vše v českém jazyce. Nabízí celkem 12 vyhledávacích kritérií, která vás přivedou k tomu nejpřesnějšímu výsledku. Při výběru dotčených článků úmluvy vám pomůže slovní vyjádření práva nebo svobody, které daný článek chrání. Lehce tak poznáte, jaký článek úmluvy se týká vašeho případu. Svůj výběr neopomeňte potvrdit tlačítkem uložit. Databáze obsahuje mnoho relevantních judikátů. Pojďme ale najít přesnější výsledek. Hesla jsou rozdělena do tematických skupin, které vám pomohou rychle najít heslo pro vaši věc nejpřiléhavější. K dispozici však máte i abecední řazení. Hesel můžete vybrat více, a to i z různých skupin. Vyhledávání dle hesel vás zpravidla spolehlivě dovede k rozsudkům, které jsou pro váš případ nejvíce relevantní. Kritérium podoblast práva obsahuje nejvýznamnější právní odvětví a judikaturu Evropského soudu tak vhodně převádí do kontextu vnitrostátního právního prostředí. Jako u všech důležitých kritérií i zde databáze umožňuje zvolit více položek. Fulltextové vyhledávání neboli slova v textu vám pomohou nalézt zcela konkrétní zaměření jednotlivých judikátů. Užitečným nástrojem je symbol hvězdičky, díky němuž se nemusíte starat o to, v jakém pádě, rodě či čase se hledané slovo v rozsudku objevuje. Pro lepší orientaci je vyhledaný text žlutě vyznačen. V přehledu judikátů odpovídajících vašemu výběru najdete nejdůležitější údaje o jednotlivých rozsudcích. Abyste našli, co hledáte, tak nemusíte rozbalovat a pročítat všechny vyhledané rozsudky. Šetřete svůj čas a zkvalitněte svou práci i vy s databází judikatury Evropského soudu pro lidská práva.